She call me Luda, bitch, I roll out with my shooters. She wanna fuck me in a Plymouth Barracuda. I got my gun on, yeah, she know. Zdravím vás lidi u dnešního let's play ze hry Minecraft. Přesněji z mého serveru, kde já jsem majitel a Narny56, na kterého budete mít v popisku YouTube kanál, jakožto odkaz, tak je spolumajitel. A jak bych popsal ten server? Tak jmenuje se Mine, což jste asi z názvu pochopili. A tohle má být spíš takový menší oznamovací video, abyste věděli, že jakýhle server vůbec je. A teoreticky se na něj taky můžete dostat. Narny říkal, že to je v podstatě miner bez toho, než byste musel být youtuber. V podstatě v popisku budete mít Discord, který rozkliknete, připojíte se na server a dál už to vás jakoby povede. Přečtete si pravidla a pak se připojíte do speciální roomky na tom, kde v podstatě já nebo Narny nebo oba dva s vámi uděláme rozhovor a podle toho se rozhodneme, jestli vás chceme na serveru nebo ne. Už tady docela hraje hodně lidí, takže brzy to přestaneme jakoby nabírat, ale prozatím chceme tady mít ještě takových 5-10 lidí, ještě uvidíme. Takže určitě to zkuste se připojit, budeme moc rádi. A to je nějak tak všechno, co jsem chtěl říct. Tak prozatím čau čau. Board in a house, and I'm in a house, boy.